to vzít. Máma, ubesvárt angrob. Někdo mi telefonuje na cizí telefon, jsem to měl vzít a říct. Co chceš, píčo, to je můj telefon už dneska. A ona by řekla, halo, ve marde? A já bych řekl, kníže pekel. Tak. No já jsem si říkal, že to neznám, koukám, můj telefon nic nedělá. A skákal tak on des kurvy. Hele, já to asi vemu, ne? Hi. Hi, hi. A du mama fra Dr. Eichesand? Ja, ja. Ja er bus chauffeur. Ja er akkurat nå i garasje Leirawein, og jeg skal gi den telefon til trafikleder i garasjen, ok? I garasjen. Vet du hvor er Leirawein garasjen? Vet du hvor er Leirawein garasjen? Bus garasjen? Nei. Der ved siden fra den Lillestrøm stadion, fra fotballstadion. Se på kart, og du skal, det er lite brakka her, og i brakka sitter trafikleder til klokka ett. A on třeba jel proti mně, teď tam seděl někdo u mě na předním sedadle, čuměl a teď on jel proti mně, viděl, že jsem to já a udělal. Tak se chytil za srdce a udělal takový a zvrátil hlavu dozadu a dělal, že má infarkt. A já vždycky, takhle jsem na někoho, jak jsem jel a udělal jsem na něj ten křížek, jak on tam byl v tom infarktu. A teď hned jsem se udělal také doprava a teď ty lidi čuměli z toho předního sedadla, úplně se otáčeli celým tělem, protože čekali, že ten autobus někde vylítne z cesty, že jo? Oni viděli prostě, jak já dělám křížek a viděli tam starýho týpka, jak tam leží, že jo, hlava zvrácená dozadu, autobus plný lidí jede proti mně. Jo, to byla prdel. Na pánev, pořádně jsem tu vovci vorestoval, jo, dal jsem si do toho nějaký kořeníčko a tak. A ještě jsem vzal solničku, jak kreten, a pořádně jsem to osolil, jo. A solím ne, a pak si to dám na talíř, strčím to do huby, ty vole, a vyžraná půlka jazyka, říkám, ty vole, co to je, a vemu normálně ten obal, a tam, že to je líte sál, trošku nasolený. Vy nevíte, co to je tady líte sál? Svině! 50 korun v prdeli za vovci, jo. 50 korun za vovci, že napíšou líte sál. Tak. Jo, dneska jsem jel a prostě brzdil jsem a nešlo to, jo. Ozvala se rána a no, tady ještě vidíte vlasy, jo. Tady jsou ještě vlasy. Vidíte ty vlasy? Baba jenom udělala, spadla na zem. A jak jsem já brzdil, tak jsem se přes ní ještě převalil jedním kolem a ještě vzadu tou dvojmontáží. Ona zůstala mezi kolama. Tak to dáme Rotovi. A ne, že se mu tam budete smát, že nemá nohu. Tak jo, tak odpočítáme, aspoň bude troška změna.